Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Havl a vítám vás u informačky a je to vlastně takový můj konec na studiu Mindspace. Možná někdy ode mě tam vyjde nějaký video, ale fakt jenom někdy, fakt málo, takže pro mě je to vlastně úplný konec. A já jsem se vytvořil svůj osobní channel a pojmenoval jsem ho Mirror Masters video a budete ho mít v popisku videa, takže dívejte se tam, je tam právě soutěž o Call of Duty Black Ops 2, takže tam můžete vyhrát, takže tohle bylo bych k tomu, no bohužel končím, no, ale já jsem si to rozhodl, nikdo mě nevyhodil a tak. Takže možná tam vyjde od Kasiho a já se tímto s váma loučím na studio Mindspace a přivítám vás rád na studio Mirror Masters video. Takže čus.